Pěkný páteční podvečer, zdravím vás opět z hale na Slávii, kde za malou chvilku začne první semifinále utkání 11. mistrovství Evropy ve futsale sálovém fotbale mezi celky Běloruská a Katalánská. Pokud se koukneme na soupisky, představíme si hráče jednotlivých týmů v dresu Katalánska, kteří nastupují ve žluto-červených dresech. V brance bude číslem 13 Ortega a s číslem 1 náhradník Pérez. V poli nastoupí s dvojkou Dorado, s trojkou Roca, se 4 Gelabert, s 5 Dominguez, s 6 Rodriguez, se 7 Soriols, s 8 Martinez, s 9 Camp, s 10 Alarcon, 11 Torrent, 12 Revantos a 14 Benito. Bělorusové nastupují v zelených dresech. V brance bude s 1 Kudzi. 16 má další brankář Valosiuk a v poli nastoupí se 3 Lanec, se 4 Koval, s 5 Seliuk, se 6 Lavrenčuk, se 7 Tesliuk, s 8 Kudej, s 9 Tiurin, s 11 má Los, 12 Nalivajko, 13 Soloviančík. Oba týmy ve včerejších čtvrtfinálových zápasech absolvovali prodloužení. Bělorusové se velmi překvapivě trápili celkem Norska. V základní hrací době skončilo utkání 2-2, ale pak již v prodloužení dominovali, střelili 2 branky a postoupili do dnešního semifinále. Katalánci se hráli zde velmi dramatický čtvrtfinálový duel se Slováky. V základní hrací době tento duel dopadl stejně jako předchozí 2-2. Následovalo prodloužení, které dlouho žádnou branku nepřinášelo. Už se schylovalo k penaltám, když minutu a půl před koncem Katalánci dali gól na 3-2, toto vedení již udrželi. Bohužel, pokud jste sledovali naše přenosy nebo jste si to nenašli v médiích dnes, naši reprezentanti utrpěli čtvrtfinálovou porážku s Belgií 0-5. Belgičané, ač ve své skupině byli až 3. týmem, tak se představili ve velice dobrém světle. Spousta odborníků dnes je začala pasovat společně s Rusy na hlavní aspiranty na evropský titul. Uvidíme, zda v dalším semifinálním zápase, který začíná od 20 hodin mezi celky Belgie a Ruska, neuvidíme předčasné finále tohoto šampionátu. Jak jsem říkal, Katalánci hrají v pruhovaných žluto-červených dresech, budou hrát zprava doleva, Bělorusové nastupují v zelených dresech. V brance Bělorusů s 1 Kudzi, dále mají na hřišti s 5 Seliuka, se 7 Tesliuka, se 4 Kovala a s 11 největší hvězdu Bělorusů Dmitrij Los. Katalánci v brance s Ortegou, v poli kapitán Rodriguez, dále má se 4 Gelabert, s 12 vybil Hraventos a
svůj tým do polbovce doplní Torrent. Dnes v brzkém popoledni zde byly na programu 2 zápasy o 5. až 8. místo. V prvním zápase si Češi spravili, a teď jsme viděli řídící do šance Gelaberta, který však špatně zpracoval ten vypíchnutý míč a brankář Kudzi byl schopen ještě před ním odehrát míč do zámezí. Vrátím se k těm zápasům o 5. až 8. místo. Naši reprezentanti si spravili chuť po včerejší porážce s Belgií a vysoko rozstříleli Izrael 9-0. Ve druhém zápase nastoupil slovenský tým proti Norsku a dlouho byl zápas vyrovnaný. Pár vteřin před koncem Slováci rozhodli a vyhráli 4-3, čímž vlastně ustanovili program zítřejších bojů o konečné umístění, kdy nejprve v 9 hodin nastoupí Izraelci proti Norům, zápas o 7. místo a měli jsme pěknou kombinaci Rodrigueze s Torrentem. Torrent však netrefil branku. Doplním informaci o zítřejším programu. Přibližně od 2:30 by zde měli nastoupit naši reprezentanti ve bývalém federálním derby, kde budou hrát o 5. místo proti Slovensku. Věnujeme jsme se dnešnímu zápasu do šancí se prodíral se 3 Lanec. S 8 pak ještě neprostřelil hradbu Katalánců Kudej. V končící 3. minutě Katalánci ještě nevystřídali, tým sázejí na delší intervaly ve střídání a šanci opět Torrent, ale výborně proti němu vyběhl Kudzi a ještě vybojoval míč na svou stranu. Bělorusové budou ještě rychleji střídat. A tentokrát Kudzi nevybojoval míč pro svůj tým a hazovat budou Katalánci, ovšem los jejich roh odhadl a zneškodnil, že opět Katalánci z autu. Gelabert, Ortegovi, Rodriguez, na hřiště se 12 dostal i Raventos, ten se pokoušel přes Teslejaka přejít přes postranní čáru, to se opět nepovedlo. Viděli jsme pár rychlých ztrát jednotlivých týmů. Tady si los chtěl asi vymodlit faul.
ale rozhodčí správně ponechali dále ve hře. Katalánci nestihli rozehrát v časovém limitu. Autoje hazování budou mít Bělorusové. Unie se 7 Tesliuk. Dal na Kovala, ten mu vrátil. Los. Seliuk. Tesliuk. Opět Los. Ale Katalánci pozorně brání, nepouštějí Bělorusy na svou plnou s míčem. A teď Los pěkně přešel přes Rodrigueze, udělali kličku Ortegovi, který se ho snažil co nejdál vytlačit ze střelecké pozice. Vidíme pěkná stahovačka, ale jednak se Los dostal už mimo výhodný střelecký úhel, jednak i při té střele podkouzl, takže míč skončil v autu. Proto na začátku 6. minuty prvního semifinále utkání je stále nerozhodný stav mezi Běloruskem a Katalánskem 0-0. Tesliuk se pokusil o střelu, která vůbec nebyla špatná. Ortega si měl docela starosti, vyrazil na autové hazování. Míček Udej. Ale opět Španělé. Lépe řečeno Katalánci. V hřišti opět se 4 Gelabert. S 11 byl Torrent před půlkou míče. S 12 je tam ještě Raventos a doplňuje kapitán Rodriguez, který toho také odehraje poměrně hodně za celý zápas. Střídá minimálně. Katalánci spíš střídají jednotlivé hráče. Bělorusové se snaží střídat pravidelně 4. Teď Torrent nepustil Udeje po pravé postranní čáře. Bělorusové zahrávají out. Turin si pomůže se svým brankářem a ten Kudzi dlouhým balonem. A Udej po pěkné otočce. Možná to byla střela, možná spíš pobídka na zadní tyči, kterou však jeho spoluhráči nevyužili. Proto rozehrají Katalánci. Rodriguez na Gelaberta, ten nepřešel přes Tesliaka. Běloruský brankář Kudej, ale také ztratil míč. A zde Vítkou se první svou střelou v tomto utkání prezentuje Kamp. Tesliak. Zpětku na hřišti Seliuk. Los. A se 4 Koval. Seliuk. Los. A podařilo se mu uvolnit po křídle, ale dostal se až k tankové čáře a s jeho centrem neměl problémy. Ortega v brance Katalánců. Rodriguez. A teď si Katalánci nerozuměli. Gelabert chtěl najít Kampa u postranní čáry, ten se mu cuknul na střelžiště a proto opět pokračují
útoku Bělorusové, zastavili Ortega Rodriguez. Hlasovat bude Tesliak. Los se pokusil o střelu z velké dálky, ta však nebyla přesná. Na hřišti v katalánském dresu se objevil i s trojkou Roca, takže tam máme Campa, Rodriguez, Gelaberta a Rochu. Bělorusu Koval, Tesla, který teď opět umíče, Los. Seliok si narážel s Kovalem. Jednu chvilku se zdálo, že tato narážečka na pravé straně brankoviště Katalánců bude nadějná, ale už byl dlouhý. Zatím vidíme utkání, kde celkem přesvědčivě zatím převládají obrany. Žádné mužstvo nechce udělat chybu, nechce pustit svého soupeře do vedení. A vidíme první akumulovaný faul v tomto utkání. Akorát na konci 9. minuty. Faulovali Katalánci. Že než se rozehrálo, Bělorusové vystřídali. Docela bych rád viděl opakovaný záznam toho dlouhého míče, protože sice se Ortega velmi rozčiluje, ale já, pokud jsem přinesl pohled do toho souboje, tohle byl jasný faul. Nalivajko rukou trefil do obličeje katalánského kapitána. Ten teď opět u míče. Roka, ale nespracoval a opět se dostal k míči. Ale Bělorusové byli schopni jeho střelu zblokovat. Katalánský roh. Ale Bělorusové byli schopni odehrát dlouhým balonem a Ortega dlouhým pasem v podstatě našel Alarcona, ale ten v rozhodující moment podklouzl. Utkání by rozhodně prospěla branka, protože zatím jsou týmy poměrně opatrné a do nějakých větších šancí se zatím nedostali, do náznaků pouze po takovýchto dlouhých nákopech. Opět Katalánci, Rodriguez, Roca, Ortega, Alarcon, Camp a katalánský hráč teď úplně nesmyslně reklamoval, že nemá nasazenou sálovku, to přece nebude rozhodčí přerušovat kvůli tomu hru. To je jeho problém. Katalánci mohou okamžitě vystřídat. To zvláště, když Bělorusové se řítili do šance.
Sálovka je správně nasazená, takže můžeme v klidu pokračovat. Rodriguez. Alarcon si narazil s Rodriguezem. Kam se pokusil proniknout po straně, ale Kudzi v brance Bělorusů byl připraven a stopnul tento pokus. Ale Katalánci budou dál pokračovat ve svém útočném snažení. Kamp, Rodriguez. A s průnikem po straně přes Lose neuspěl Alarcon. Tak, tady se některý Los dopustil zvaného zájemnutí míče, což by bylo ve velkém fotbale považováno jako nepřímý kop. Tady nepřímé kopy jsou řešené autovým vhazováním, takže není to ani akumulovaný faul. Tím pouze Katalánci dostali míč do svého držení. Seliuk se dostal s míčem již mimo hrací plochu. Kamp. Rodriguez. A Alarcon správně nespracoval, ale to stejně si vedl Tesliak. Tesliuk po dlouhém výkopu brankáře Kudziho. Rodriguez. A teď se Rodriguezovi nepovedla přihrávka. Nějak je to hráč, který skoro nesleze z palubovky v katalánském drezu. Teď mají oba týmy problém s vhazováním. Tak, výborně. Konečně si na to hráči dali pozor a uvedli balon do hry. Kudzi dlouhým nákopem hledal Nalivajka, ale ten k tomu míč nepustil Rodriguez. Uvidíme, co vymyslí Bělorusové při svém rohu. A nedopadlo to úplně nejlíp, kam se řítí. No, myslím si, že toto vypadá, pokud vezmeme v úvahu i dobíhajícího Katalánce Kampa na zadní tyči, tak toto bychom mohli označit zatím jako největší šanci dnešního zápasu, prvního semifinálového utkání. Nalivajko zahá rukou, že je to druhý akumulovaný faul Bělorusů. Katalánci mají stále jeden. Končící 13. minutě prvního poločasu je stav nerozhodný stále. 0-0. Želebar se opět zase po delší době dostal na hřiště. Tam pouze k brankáři Ortegovi a ten se
snažil dlouhým balem najít Alarcona. Ten balon se k němu i dostal a málem tečí překvapil brankáře Kibziho. Takže poslední minuty teď patří spíše Kataláncům. A z mého pohledu to překvapivě není po nějakých individuálních akcích, kdyby hráli 1 na 1. Včera se Slováky ukázali, že v tom je jejich největší síla, ale spíše to bylo po dlouhých nákopech a zaběhnutích za běloruskou obranu. Alarcon se neprobil, zpátky na Želeberta, ale Kamp nestihl míč na ploše. A na hřiště se 7 dostal i Sariols. Bělorusů rozehrává Seliuk, jestli na hřišti i Tesliak. Se 4 Koval. S 11 na pivotu bojuje Los. Ten se dostat míči. A spolupráce Kovala se Tesliakem nevyšla. Viděli jsme, jak rozhodčí se snažili umravnit dva kohouty. Los tam bojoval na pivotu s Želabertem. A opět viděli jsme dlouhý nákop Katalánců, po kterém bude vhazovat Araventos. Ale Los nepustil. Sariolse do zakončení. Ten je teď u míče, Želabert, ale ten si s Nicknem Losem neporadil. Opět Sariols. Nepřesně. A nepřesně Katalánci a zápětně nepřesně Bělorusové. Tím je vidět, že oběma týmům jde o postup do finále mistrovství Evropy. Nechtějí udělat chybu. Zatím moc pěknou sálovku nevidíme. Opět technický prohřešek při autovém hazování. Raventos nezvládl při hazování nechat obě nohy na zemi. Takže umíče Los. A snažil se o pěknou narážečku, tam chybělo pro málo. Se pak řítil do šance, ale proti zelené přesile se pak neprosadil Sariols. Takže opět u nás uklidnění emocí na obou stranách. Myslím si, že ani na jedné straně to nebylo tak hrozné, jak se oba protihráči tvářili. Tesliak. Los. Ale Seliuk neprošel.
Takže opět bude běloruský útok začínat out Kovala. Tak tady v tom souboji nejspíš byly ruce. Kudeje, který si dle rozhodčího přidržel svého obránce. Takže v 17. minutě 3 fauly mají Bělorusové. Ale ať se na jedné straně hnal do útoku Nalivajko, na druhé straně Sarujos. Opět žádná vyložená šance. Ani na jedné straně stav utkání stále 0-0. Opět jsme svědky pokusu 1 na 1 prostřed hřiště, které většinou končí ztrátou míče. Teď, že by se utvíralo více prostoru pro Katalánce. Už útok zbrzdili. Kamp neprošel. Ani se mu nepodařilo prostrčit na svého spoluhráče. Bělorusové. A Nalivajko se dostal do první vážné šance Bělorusů. Ortega proti němu velmi dobře zakročil a dorážka Kudeje netrefila katalánskou branku. Tady jsme mohli vidět pokvajce. Pěkná otočka Nalivajka, ale výborný Ortega, byl rychle u něj. A Kudej netrefil 3 tyče Katalánců. Katalánci si vzali time. Do konce prvního poločasu nám zbývají necelé 2 minuty. Stav utkání, které je prvním semifinále mistrovství Evropy, tak je stále 0-0. Bělorusové ani Katalánci ještě nebyli schopni překonat svého soupeře. Pokud by toto utkání i na konci základní hrací doby skončilo nerozhodně, budou podobně jako ve čtvrtfinálových bojích následovat prodloužení na 2x5 minut čistého času. A pokud by se ani zde nerozhodlo, viděli bychom penaltový rozstřel. Takže na hřišti opět kapitán Katalánců Rodriguez, společně s ním Gelabert, Torrent a Raventos. A Tesliok se snažil vymodlit faul. Tento hráč je znám tím, že při soubojích ochotně padá k zemi. Rozhodčí, myslím, že správně opět posoudili. A pozor. Pěkná individuální akce Gelaberta, který se na levé straně uvolnil a levačkou vystrašil Kudziho, ale jeho zákrok byl
natolik úspěšný, že ještě navíc trefil katalánskou ruku, takže minutu před koncem je stav na fauli 4-1. Los se neprosadil přes Rodrigueze. A běloruský trenér si vybírá oddechový čas. 46 vteřin před koncem prvního poločasu. V mezičase si můžeme říct, že Katalánci sehráli své utkání ve skupině B s Ruskem a s Baskickem. Baskicko porazili 3-2. Rusku podlehli 1-3. Bělorusové ty hráli v takzvané skupině smrti, kde hráli 2-2 nejdříve se Slováky, které porazili potom až na penalty. A vidíme out Bělorusů, to byl hodně nešetrný zákrok Lose na brankáře Ortegu a ten je naštěstí v pořádku. Dokončím ten zápas Bělorusů, poslední, co hráli ve skupině s Belgií, v základní hrací době 1-1 a Bělorusům se opět podařilo vyhrát na penalty, což de facto trochu nebo hodně zkomplikovalo cestu českého týmu dál turnajem, protože Belgie je úřadující mistr Evropy a ve čtvrtfinálových bojích se zde prezentovalo výbornou sálovkou. Včera vyřadili naše reprezentanty jednoznačným rozdílem 5-0. A ani toto rohové vhazování nevedlo k šanci, takže stále půl minuty do konce, stav nerozhodný 0-0. Hazard bude Jalabert. Zpět na brankáře Ortegu. Jalabert, Ortega. Tam bude dlouhý balón. Ale Katalánci musí přes. Teď se dostali a hned o balón přišli. Zbývá 10 vteřin, doufám říct, že už Bělorusové dohrají míč na své straně, ale pozor. Tam se probíjel ještě Seliuk, ale již došel čas. Takže po prvním poločase je stav semifinálu utkání mezi Běloruskem a Katalánskem 0-0. Vidíme jednu z mála šancí. Torrent netrefil branku v poměrně ostřejším úhlu, ale rozhodně to byla šance. A druhá šance Katalánců. Toto v podstatě bylo vše. Na jedné straně, na druhé straně Nalivajko a další akce, která nebyla úplně přesná. Doufejme, že do druhého poločasu vstoupí celky s gólovým apetitem. Těším se na začátek té druhé části za přibližně 10 minut.
opět vás zdravíme z pražského Edenu, kde právě začal druhý poločas semifinálového utkání mezi celky Bělorusko a Katalánská. V prvním poločase jsme branku neviděli. Hrála se poměrně opatrná sálovka. A jeden celek nechce otevřít zadní vrátka, nechce udělat chybu. O trochu víc takových pološancí jsme viděli na katalánské straně. Bělorusové v podstatě jenom jednou vážněji ohrozili brankáře Ortegu. Bělorusové hrají v zelených dresech. V brance mají Kudziho. Teď se snažil z pressingu dostat Koval. Na hřiště mu ještě sekundují Teslujuk, Los a Seliuk. Katalánci mají v brance Ortegu, teď na hřišti kapitán Rodriguez. Je s ní ještě Roca s trojkou, s 11. Raventos, pardon, s 11 to je Torrent a s 10 Alarcon. Jak jste v podstatě teď viděli probíhající minutu, tak stejně probíhal první poločas. Velký boj, hlavně o střed hřiště. Velmi vyrovnaná hra, bojovná od 9 k 9, ale minimum brankových příležitostí. Teď se prvního faulu v druhém poločase dopustili Bělorusové. Rodriguez a míči se dostával Roca. Netrefil tak přesně balón, takže opět nadějné šance Katalánců nic. Brankář Kudzi. Dlouhý balón na Losa, ten zpracoval. A přes Kovala se dostal míč Teslukovi, který již nebyl schopen udržet míč na polbovce. Pro autové vazování si jde Roca. Katalánci se snaží rozhýbat běloruskou obranu, bohužel se přijde, že v tom pohybu je jich málo, že pokud si vymění jenom 2 místa, Bělorusové stačí velmi rychle si tyto hráče přebírat. Bude velmi těžké se za běloruskou obranu dostávat, ale to též platí na druhé straně. Los s 9 Turin a Kudziš byl donucen zahrát míč do autu, kterému se staví opět Roca. Rodriguez. V rohu hřiště se snažil čarovat Raventos, všem nebylo nutně splatné, Kudzi míč sebral do své moci, ale Bělorusové jsou pod tlakem, pod katalánským presem. Zatím sice nestratili míč, ale až teď se jim podařilo
přenést balon na katalánskou polovinu, takže zpátky Los. A po individuální akci Hlanece fauloval Rodriguez, takže nejenom, že je vyrovnaný stav branek 0-0, i akumulované fauly jsou vyrovnané 1-1. Začíná nám 4. minuta druhého poločasu semifinálu utkání mistrovství Evropy mezi Běloruskem a Katalánskem. A vidíme první branku, kterou střelil Kudej. Vidíme, kdo tečoval jeho střelu, jestli to byl katalánský hráč. Katalánský hráč tečoval jeho střelu, nechytatelně za záda, ano. Takže snad tato branka rozhýbe toto semifinálového utkání. Ve 24. minutě Bělorusko vede nad Katalánskem 1-0. Branku z volného přímého kopu střelil Kudej. Katalánci zkouší odpovědět. Jalabertem, Rodriguezem. Tady se probíjel Roka a opět technicky špatně zahrávaný roh, že míče budou Bělorusové. A na hřišti začínají trochu pát emoce. Uvidíme, jak to hráči unesou, jak to rozhodčí zvládnou. Toto byl hodně naivní pokus na Livajka, vymudlení dalšího faulu. Ortega, Rodriguez. Jalabert nepřesně. Presovat se snažil Alarcón, ale Bělorusové však myslím, že zbytečně odevzdali míč. Jalabert, Alarcón, Rodriguez a nepřesně, ale Los to byl, kdo hned ztratil míč. Tak teď byl po dlouhém balónu souboj brankáře Ortegy s Losem. Já osobně bych řekl, že spíš běloruský útočník šel do toho faulem, ale zůstává pak ležet na palubovce. Uvidíme, jestli bude v pořádku, anebo to bylo spíš jen taktické zaléhnutí, kdy se Katalánci řítili do přečíslení. Tady si myslím, že klidně mohl rozhodčí písknout faul. Ale vypadá to, že Dmitrij Los bude v pořádku, sice odchází otřesně na střídačku. Bělorusové sportovně vrátili Kataláncům míč, ale ty budou muset dobývat běloruskou branku ze vlastního pokutového území. Jalabert. Kombinace Raventose s Benejtem nevyšla. No. A nový hráč
hráč na hřišti v dresu Katalánska, Benejto. Číslem 14 se pěkně probil přes Tesliaka a velmi těsně minul pravou tyč branky Kudziho. Po souboji Želaberta s Nalivajkem rozhodčí pískají ruku běloruského hráče. Na akumulovat fanuli 2-1, ale na branky vedou Bělorusové 1-0. Znamená, Katalánci musí vyvinout daleko více úsilí, střelit gól. Rodriguez, kam Želabert, ale nepřesná přihrávka. Takže Lanec poměrně nebezpečně centroval ze strany, ale Rodriguez přečetl tuto rozehrávku a vysunul dlouhým balónem Želaberta, který již nestihl míč na palubovce, také si došlo trochu k zranění, ale Želabert bude v pořádku. Po usušení hráčské plochy budou pokračovat Bělorusové výhozem z blízkosti své brankové čáry. A teď jsme viděli souboj těžkých váh, úrostlých a snímci Nalivajko i Benejto se potkali v souboji. Dlouhý balón. V útoku dál pokračují Bělorusové. Další dlouhý balón Bělorusů, který Želabert zkrotil přes Rodriguezem a Benejto se prezentuje poměrně tvrdou ránou, kterou Dmitry Kudzi byl schopný vytlačit na roh. Ten bude za Katalánce hlasovat Rodriguez. A tyčka Benejta, který hlavou byl velmi blízko vyrovnání. Tento hráč mi trochu připomíná nejen postavou, ale i de facto tím, jakým způsobem vlítnul do zápasu spartianského. Pozor. Nalivajko, spartianského útočníka Bednáře. A už tady stříkají emoce. Los s kluzem vypíchl míč Rodriguezovi a velmi hlasitě mu to dával najevo, že v tomto souboji uspěl. Kataláncům se nepodařilo překvapit Bělorusy autem a jejich další pokus byl taky nepřesný, takže Kudzi, ale dlouhý byl nepřesný. Další tvrdý souboj. Šel do zámezí od Benejta. Proto se Turin musí poponáhlet hlasováním. Tesliak, Kudzi, Los, tak ten je již v pořádku.
Seliuk na Lose. A dlouhou přihrávku dobře přečetl brankář Torrent, který postoupil souboj s Bělorusem až na půlicí čáru. Ale Katalánci rychle o míč přišli. Los. Míč do zámezí. Rodriguez. Ortega. Rodriguez. Ani jeden útočník na ani jedné straně tuto chvilku nevyhrál souboj u postranní lajny. Takže ty Bělorusové, kteří nebudou nikam pospíchat, vedou 1-0 v probíhající 9. minutě druhého poločasu dnešního prvního semifinále. A ani teď Los nevyzrál na Rodrigueze. Teď Katalánci reklamují spust šlapákem běloruského hráče. Pravda to, že to nebyl úplně vybíravý zákrok. Zdálo se, že Bělorusové využijí break, hráli se 3-1, všechno se nepřesnost je zbrzdila, proto se snažili o postupný prudký útok. Katalánci zapresovali a dostali se k míči. Rodriguez. Ale tato diagonál nemohla být úspěšná. Roka. A jeden druhý zkus. Oba týmy nechtějí prodat ani centimetr prostoru Lacino. Serios, Roka. A Koval nepřipustil další pokračování katalánské kombinace. To musí žluto-červení od své branky. To byla poměrně zajímavá nabídka do brankáře Kortegy na Kampa, ale Bělorusové odvrátili na roh. I rokovou ránu stačili zblokovat, takže teď Kamp, Rodriguez. A Rodriguez to nádherně vymyslel, předložil potom na Kampa, ale běloruský obránci stačili zblokovat. To byla velmi pěkná individuální akce, Kamp se již neotočil a Roka to byl, kdo neprostřelil brankáře a ještě další běloruské bránce.
Začala nám 11. minuta druhého poločasu prvního semifinálu utkání. Bělorusko vede nad Katalánskou 1-0 poměrně šťastnou brankou po tečovaném přímém kopu, kterou střelil Kudej. Šance Bělorusů. A také Bělorusové losem nastřelují tyč. Ten se snažil obstřelit při samostatném postupu brankáře Ortegu, ale když už směřovala jeho střela do branky, tak zdálo se, že ji Ortega překoná, ale tyč ho zachránila. Tesliuk. Teď Tesliuk na hřiště je s ním Kudej, i Nalivajka. Rodriguez na Sarajose. Šance se probíjí Martinez, další nový hráč v katalánském dresu. Dnes nastupuje poprvé na hřiště. Ale hned se provinil akumulovaným faulem. Stav na faulu je 2-2. Končí 12. minuta. Nalivajko na brankáře Kudziho, který bude dlouhým balonem ho. Ten se snažil najít asi Kovala, ovšem ten dlouhý balon přetáhl, takže měl brankář Ortega docela starosti, aby mu míč nezapadl za svá záda, takže Bělorusové budou Tesliukem hazovat roh. Los a gól. Že největší hvězda Bělorusů Dmitrij Los se volejem trefuje z velké dálky. Tam to muselo nějakým způsobem být opět tečované, nebo brankář Ortega nemohl vidět si teč. Ale nic to nemění na tom, že ve 33. minutě Bělorusové vedou 2-0 a jsou daleko blíže k postupu do finále, které se bude konat zítra v 19 hodin. Želabert snažil po straně přejít přes Lose. A toto je již podruhé, co Dmitrij Los podobným způsobem projevoval svou radost. Myslím, že to není úplně vhodné. Rozhodčí na to upozorňuje. Doufám si říct, že při dalším takovémto projevu už bude napomenut žlutou kartou. Zhazuje Želabert. Ale na Martineze se míč nedostal. Sarajos, Želaber. Vlastně spolu narazili. Martinez, ale nepřesně, naštěstí pro Katalánce. Želabert vyhrál osobní souboj. A tentokrát fauloval Koval. Je to třetí faul Bělorusů. Asi byl zbytečný zákrok na Martineze, ten byl zády k brance na půlce.
Sariaus a jeho střelu s přehledem zkrotil brankář Kudzy. Dlouhý balon běloruského brankáře odkudl do zámezí Jalabert. Kataláncům se začíná pomalu krátit čas. V podstatě bych řekl, že co se týká hry v poli, byli o trochu lepším týmem než Bělorusové. Měli víc i takových těch pološancí, ale dvě tečované střely z dálky zatím rozhodují o tom, že Bělorusko má blíže finálové účasti. Vidíme, zda si Katalánci budou schopni s tímto faktem nějak poradit a překonat brankáře Kudzyho. No, poměrně pěkné kombinace se zapojil Turin a Kudej. Doplňuje je pilot Nalivajko. Bělorusové střádají další vteřinky. Do konce základní normální hrací doby zbývá 5,5 minuty. Bělorusko vede po brankách Kudeje a Lose nad Katalánskem 2-0. Chtěl Nalivajko se vymodlit faul po souboji se Sariausem, ale rozhodčí správně nechali hrát dál. Po dalším poměrně ostrém souboji u postranní čáry si oddechový čas vyžádal katalánský trenér. A co pak na záznamu jsme viděli, že tady měl Bělorus Kudej pravdu. Míč do autu šel od kopačky katalánského hráče. Na hřiště se vrátil katalánský kapitán Rodriguez. Hned se snažil oslovit Benejta, velmi urostlého hráče, který do druhého poločasu letnul poměrně razantně, dostal se do 2 šancí, které však neproměnil, teď je opět u míče. Ale kombinaci s Raventosem se nepodařilo přetavit z branku. Dobře zasáhl proti dlouhou balónu Kudzy. Roka, Raventos, Rodriguez, ale ten si nerozuměl se svým spoluhráčem. Proto Kudej nikam nespěchá a začíná útočnou snahu s brankářem. Tesliuk udržel balón a navíc získal na Rokovi 3. akumulovaný faul Španělů. Byla
Byla pěkná individuální akce, se rychle otočil přes Rodku, ten ho stačil ještě faulovat. A z podobného místa při prvním faulu Katalánců v druhém poločase padla i první branka, kdy po tečované ráně se radoval Kudej. Ten je opět u míče. Nalivajko neměl šanci v tomto souboji proti dvěma. Hazard bude Tesluk. Kudej. Opět Tesluk. Náš Kudry. Dlouhý balón na Nalivajka. Ten byl v souboji s Jalabertem. Neustál ho, ale ani nespracoval míč. Katalánci se poměrně už dost lobí reklamují běloruské simulování v soubojích. Ale myslím si, že tím není proč být stran nahněvaný, protože rozhodčí poměrně přesně posuzují tyto souboje. A tento souboj malinko Žilabert podcenil. Hráč číslem 7 Tesluk je poměrně hodně malé postavy, ale velmi bytě se dostal před svého katalánského obránce a jen takže nepřehodil brankáře Ortegu a podařilo se mu těsnat míč do puštěné branky. Bělorusové opět od svého brankáře. Tesluk, Kudzi. Dlouhý balón na Lose, ale ten dobře přečetl Rodriguez. Bohužel pro katalánský tým však v útoku opět budou pokračovat Bělorusové a Kataláncům se už hodně krátí čas, který mají na případné vyrovnání. Končí 17. minuta druhého poločasu semifinálního utkání. Pokud se nebude prodlužovat a rozhodne se v základní hrací době, mohu vás pozvat na druhé semifinále, ve kterém se utkají celky Belgie a Ruska. Semifinále začne v 20 hodin. A toto semifinále můžete vidět jak na kabelové televizi Net TV, kterou právě sledujete, tak živě na sportovní televizní stanici Sport 5, kde vám opět přineseme přímý přenos. Jalabert snažil se přes Lose, ale ten souboj Los vyhrál a opět předvedl této nesportovní gesto oslavy vyhrání souboje vstříc svému katalánskému protihráči a jak už byl jednou varován rozhodčími, dostává žlutou kartu. A Los může být zatím spokojený, jeho tým vede 2-0 a tentokrát jasně Jalabert fauloval, Nalivajka dostává prostě oprávněně žlutou kartu. Toto stažení, když se před něj Nalivajko velmi dobře dostal a ten už jenom Jalabert jenom zatáhl za záchrannou brzdu v podobě běloruských trenýrek. Všechny tyto situace nahrávají Bělorusům, kteří vedou 2-0 a paradoxně se dostávají v poslední době daleko více do šancí než Katalánci, kteří potřebovali dát alespoň kontaktní gól. A tvrdá rána Dmitry Lsla, kterou Ortega vytáhl na roh, takže
Uplynuly další vteřinky základní hlací doby. Tesliuk, Koval zpět na svého brankáře. Měli jsme další poměrně ostrý souboj, který postoupil na Livajko. Na druhé straně střela Raventose, která se nevešla mezi tyče běloruské branky. Když dnes po několikáté vidíme úpravu hrací plochy, protože jak včera, tak dnes v Praze panuje velmi horké počasí. Hráči se poměrně hodně potí a jakmile spadnou na polbovku, musí se plocha vyčistit od potu. Takže Kudzi rozehrává. Los. A Tesliuk se pěkně naběhl mezi dva hráče. Seliuk, Tesliuk a brankář Ortega výborně proti němu vyběhl. Rodriguez udržel balon proti dvěma Bělorusům, ale Dmitrij zabránil přihrávce rukou. Když se na to podívat ještě jednou, no to asi nemohla být úmyslná ruka, takže tady se Katalánci dožadují. Tady se dožadují udělení žluté karty asi zbytečně, protože tuto ruku Katalánec běloruskému hráči nastřelil. Nebyl úmysl jí zahrát, nebyla ruka v nepřirozeném pohybu, takže přímku v pořádku. Ale s tím si poradil Dmitrij Kudzi a potom ve spolupráci se svými obránci, když má míč ve své moci. Dlouhý balón na Kovala, ale Ortega opět pozorný. Do konce základní hrací doby je pouze 1,5 minuty a oddechový čas se vybírá běloruský trenér. Takže 1,5 minuty před koncem základní hrací doby. Opět Bělorusové u míče. Seliuk se pěkně uvolnil proti svému strážci, ale již nepřesně rozehrál na Kovala. Takže v závěrečném tlaku Katalánci, Rodriguez. Ale spoluhráči se mu nenabízejí, tak aby mohl přehrát přes půlku. Katalánci nepřešli do 15 vteřin přes polovinu a další technický přestupek tak dává míč Bělorusům, kterým toto naprosto vyhovuje. Dokonce základní hrací doby minuta. Bělorusové stále u balonu. Tesliuk toho dnes taky odehrál hodně. To byl pouze led plavmo, který předvedl běloruský hráč. Želabert, ale počkal si na něj. Turin, který zahrál do autu.
Rodriguez. A Torrentovi se nepodařilo ani vystřelit, ani odcentrovat. A v tuto chvíli si troufám říct, že již zápas je rozhodnutý. Bělorusové již nepustí toto své vedení. Zbývá půl minuty do konce. Po brankách Kudeje a Losa vedou Bělorusové 2-0. Pro Katalánce je to určitě krutý výsledek, protože dnešní utkání rozhodně nebyli horším týmem. Rozhodli 2 tečované střely z velké vzdálenosti. Se Želabert hodně zlobí, že se mu nedařilo zakončit. Tato frustrace je pouze už vteřinu před koncem a je konec tohoto zápasu. Bělorusko postupuje do zítřejšího finále, které vám na televizní stanici Sport 5 přineseme od 19 hodin. Katalánci budou hrát o 3. místo. Toto utkání můžete sledovat na kabelové televizi Net TV. Mělo by ten zápas o 3. místo by mělo mít výkop 16 hodin a 30 minut. Takže koukneme se asi ještě na branky tohoto semifinále. Ve 24. minutě kopali přímý kop Bělorusové a Kudej opřel míč o katalánského obránce a ten změnil směr natolik, že Ortega nebyl schopen reagovat na tento volný přímý kop. A v 32. minutě Tesliuk vyhodil do nějakých 12-13 metrů na Lose a tady buď došlo k teči nebo totálnímu zákrytu. Ani z tohoto závěru to není úplně jasné, jestli hráči zakryli brankáři Ortegovi výhled, ale poměrně laciný gól. Takže tímto končíme přenos prvního semifinále. Přihlásíme se vám ve 20 hodin na začátku druhého semifinále mezi Ruskem a Belgií, které můžete sledovat jak na kabelové televizi Net TV, tak na televizní sportovní stanici Sport 5.